jsem už léta, vysavače značky ETA. Kabel málo izoluje, nebezpečí stáduje. Vysavači dneska průběhu, se tu olepět nejde. Kabel málo izoluje, nebezpečí stáduje. Zase tam nechtěla jednou šáhnou strnka. Jedno, ale zkušenost zatra se nebrzká. Zahrávat si s otevřeným ohněm, benzínová pumpa chytne, od círky celkem rychle, rána jako od police, co skočíká nemocnice, benzínová pumpa chytne, od círky celkem rychle, to se na mě těla jednou šlátnou strtka, ale zkušenost za práce mě trvká, možná, když je tu jako zašla, štěně, prostě. Do piva trochu bioliku, že prej už mě nemají rád.